jsme v Londýně v roce 1728 a dovolujeme si vás pozvat do divadla Lincoln's Inn Fields, kde se právě koná premiéra hry anglického dramatika Johna Gaye, kterou nazval Žebrácká opera. Vážené obecenstvo. Kdyby žít v mizerii byla poezie, nebyl bych mizera, ale poeta. Dovolte, abych se představil. Patřím do ansámblu těch žebravých obejdů, co se každý týden scházejí u svatého Jilí na Trachtavce. Za ty zpěvánky mám ročně malou sumičku. A kdykoliv se mi zlíbí, jsem tam vítaným hostem k obědu, což by hned tak nějaký poeta říct nemohl. Co vy na to jako herec? Anč to ty jemez mus, sluší se už z vděčnosti, abychom podpořili kdejaký ten umělecký vzhled, když na něj padnem. Ať už je autorem kdokoliv, vážený, dáme té jeho hře, co se do ní vejde. Přeji vám co největší úspěch. Nože! Najdete v tomhle mém kuse všechna přirovnání, jaká se vyskytují v těch vašich slavných operách. Výborně. Krom toho je tam výstup ve vězení, který dá mi vždy radši shledat rozkošně dojemný. Co se týče rolí, zachoval jsem se k oběma vašim milovaným předním dámám na výsost nestraně, takže se ani jedna nemůže cítit poškozena. To je dobře. Snad mi odpustíte, že má opera není tak zcela nepřirozená, jak je to není v módě. Už jsme ji párkrát dávali vrateně u svatého Jilí a tak ani nevím, jak vám mám poděkovat, že jste jí konečně pomohli i na tato vznešenější místo. Ale vážení přítel, nač děkovat, už abychom začali. Herci jsou přichystaní. Ctihodný šejdíř, pan Špicl, už pročítá svou velkou účetní knihu. Jsou profese všelijaké, v nichž bratr by zahubil bratra. Děvka způsoby má hambaté, však na družku svou zhlíží z patra. Tak jak pro kněze soudce je lům, soudce velebníčkem pohrdá. A vznešený pan politik cí ohání se jako já. Být soudcem je čestné zaměstnání, ale to moje zrovna tak. Vždyť soudce, jako já, hraje dvojí hru. Jedny lotry brání, druhým škodí. Proč je jenom správné, abychom oba podporovali a inspirovali zločin, neboť nás živí. A pan Šmajzl, co pak mi neseš? Pane Špicl, Černá Molly vzkazuje, že má odpoledne soud a doufá, že zařídíte, aby se z toho dostala. Pokud já vím, tak se zařídila předem a je v tom, takže se z toho v nejhorším dostane sama. Ale je to čilá a pilná dívka, takže ji můžeš upokojit. Důkazy proti ní zmírním. Toma Fluse odsoudili, pane. Ten budiš k ničemu. Když jsem ho minule zachraňoval, říkal jsem mu, co ho čeká, jestli si nespraví ruku. Smrt bez milosti. Klidně ho můžu odepsat. Tom Flus, plus 40 liber. Věřit Betty Koumesové, že ji zachráním před deportací. Vynese mi mnohem víc, když zůstane v Anglii. Letos toho Betty nanosila do kasy pětkrát víc než kdokoliv z bandy. A vůbec bylo by škoda přijít o tak nadanou společnici. Jestli někdo slupy nepomůže utéct, při normálním stavu věcí vydrží naživu tak sotva rok. Rád nechávám zachraňovat ženy. Každý dobrý lovec ví, že je lepší nechat mladé korptvičky na pokoji, závisí na nich příští násada. Co z toho máme, když zmírají ženy?
Pokud to nejsou naše manželky. Je to fajn holka, to se musí uznat. Však jí vděčím za všechno, co umím. Troufám si říct, že vycvičila v řemesle víc zelenáčů než hospoda a herna. Svatá pravda, čmajzle, ale pospěš si už do Newgate, chlapče, ať přátelé ve vězení vědí, co zamýšlím. Chci jim to usnadnit, ať tak nebo onak. Když je gentleman dlouho udržován v napětí, kajícnost mu může nahlodat ducha. A navíc, jistota člověku na soudu dodá glanc a on si to celé bez obav a cavíků lajsne lajsnout ještě jednou. No ale už běžím, však je to radost přinášet přátelům v nouzi útěchu. Nejvyšší čas, abych si na příští stání připravil nějakou hezkou popravičku. Nesnáším ty holomky líny, z kterých člověk nemá nic, dokud je nepošle na šibenici. Koho pak tu máme? Jack Chmaták. Rok a půl ve službě. Tak co pak jsme získali jeho přičiněním? 1, 2, 3, 4, 5 hodinek zlatých a 7 stříbrných. Opravdu zručný chlapec. 16 tabatěrek, 5 z toho z ryzího zlata. 6 tuctů kapesníčků, 4 končíře se stříbrnými jilci, 0,5 tuctů košil, 3 paruky s copánkem a stůček jemného sukna. Uvažili se, že tím vším si pouze krátil chvíle volna a že i jako loupežník sline unikátní ducha přítomnosti. Pak na mou věru neznám šikovnějšího mladíka. Tedy šlus. Alias trotl. Nespolehlivý ptáček, rád se zbavuje svého zboží pod rukou. Zkusím to s ním maximálně na 1, 2 sezóny, podle toho, jak se vybarví. Henry Sperringtonu, potvora jedna lína, páběrečná, zlodějská, ani špetka nadání v něm není. Má ještě 6 měsíců života, ale stejně půjde na šibenici s mizernou pověstí. Sam Hadě půjde rovnou, protože ten spratek drzá roztrušuje, že se vrátí k svému, jak říká, poctivému řemeslu krejčovskému. Harry Matt. Přijat ani ne před měsícem, slibný chlapec a silák, svým způsobem snaživý, ale až příliš troufalý a zbrklý. Jestli si to nepokazí nějakou vraždou, mohl by být k obecnému prospěchu. Pak je tu Robin de Okrk, alias Medúza, alias Bob Bluff, alias Vimrle, alias Bob Šábe. Co pak je s Bobem Šáblem, muži? Snad se mu nic zlého nestalo. Víš přece, drahý, že patří k mým nejoblíbenějším zákazníkům. Tenhle prsten mám od něho. Jen jsem ho napsal na černou listinu. Drahá, nic víc. Pořád je u ženských. A až mu dojdou peníze, jedna z těch dam ho z výdělečných důvodů pošle na šibenici a my přijdeme o 40 liber odměny. Víš, drahý, že se ti do poprav nepletu. To je tvoje věc. Ženy bývají v těchto případech špatní rádci a v každém statečném muži, který jde k vojsku či na šibenici, rády shledávají vzor krasavce. Jestli má dívka na popravu jít, přestože krásná moc není, lílie růže se hned objeví, ona půvabná je v okamžení. Jak slušivý je za uchem špagát, je módní pro všechny časy. Když mladík se v popravčí káře veze, že nám umírá vzor mužské krásy. No. Přesto však, muži, neměl bys být příliš krutý, protože dosud si nikdy neměl partu tak skvělých a odvážných mužů jako nyní. Už 7 měsíců mezi nimi nedošlo k žádné vraždě. A popravdě řečeno, drahý, jsem tomu tu zaráda. Co se vy, ženské hloupé, pořád o těch vraždách najektáte? Žádnému gentlemanovi ještě nacti neubilo, když v sebeobraně někoho zabil. Ostatně není stylovějšího zločinu, než je vražda. Kolik jen urozených pánů máme z toho punktu každoročně v Newgate? A jsou snad o to horší, že penězi přesvědčí porotu, aby se obvinění zmírnilo na nehodu? A dost už o tom. Stavil se tu dnes ráno kapitán Kort pro ty bankovky, které si u tebe minulý týden nechal? Ano, drahý. A přestože kasa byla prázdná, choval se velmi mile a zdvořile. No, neznám fajnovějšího lupiče, než je kapitán Kort. Co myslíš, muži, je
Bohatý? Na to, aby zbohatl, je kapitán až příliš společenský člověk. Herny v Marybone jsou jeho zkáza. Kdo si chce vydělat na živobytí v herně, musí mít vzdělání gentlemana a výcvik již od dětství. Už kvůli Poli bych byla ráda, aby byl kapitán rozumnější. No, proč se musí plést mezi lordy a pány? Měl by je nechat, ať se oholí navzájem. Kvůli Poli? Co tím za teda ženská myslíš? Kvůli Poli? Kapitán Kort se nám do Poli zakoukal. No a co? Pokud se vyznám v ženské nátuře, řekla bych, že Poli ho pokládá za tu ze švarného mládence. No a? Snad bys nebyla takový blázen a holku mu dávala. Hráči a labkové jsou obecně vzato velcí kabrňáci ke svým děvkám, ale prokletí pro své manželky. Ale jestli je Poli zamilovaná, co zmůžeme a co zmůže ona? Holka nebohá, mám o ní velkou starost. Poslyš, ženo. Hezká holka je v naší profesi stejné terno jako šenkýřka v kafírně v templu, která až najedno si nechá líbit všechno na světě. V rozumné míře dopřeju děvence, cokoliv se jí uráčí, až na vdavky. Co by pak bylo s námi, má zlatá? Nebyli bychom dočista v moci jejího manžela? Vdavky? Ne, ne. Jestli Poli neví, jak své krásy využít k vlastnímu prospěchu, jistě ví, jak ji užít k vlastnímu potěšení. A nebude hned ze sebe dělat něčí majetek. Moje dcerunka pro mě musí být tím, čím je dvorní dáma státnímu tajemníkovi. Klíčem k celé té bandě. Vdávky. Jestli do toho ještě nespadla, postraším jí příklady z okolí a vyléčím ji z toho. Ale aby si děvence nekřivděl, muži. Ráda si hraje na urozenou dámu a možná kapitánovi ledacos dopřeje pouze ze zištných zájmů. V každém případě je naší povinností varovat holku před zkázou, do které se řítí. Půjdu za ní a properu jí ledví. Zatím, ženo, můžeš vypadat korunky a monogramy tady z toho tuctu batistových kapesníčků. Mám pro ně na dnešek sjednaného ve městě kupce. A promluv si s čmajzlem, až se tady staví. Nikdy nebyl člověk víc vedle, než je můj muž. Proč by právě Poli měla být jiná, než jsou ostatní a měla milovat jenom svého manžela? A proč by se tím, že se vdá, měla stát méně přitažlivou pro jiné muže? Stačí se podívat kolem. Je dívka jako zlata, kus jehož cena se nerozpozná. Pokavat z něj ryzí obolus nenadělá mincovna. Však manželka toť zlatka ryzí, které muž svůj punc už dal. Hned tu, hned tam se nabízí a každý už jí ohmadal. Můžu dál? Jen pojď, čmajzle. Kde pak si vartoval včera večer? U opery, madame. A když uvážíte, že ani nelilo, ani nebyla velká tma, takže žádná tahanice o nosítka a bričky, pak úlovek docela ušel. Tady těch 7 kapesničků, madame. Barevných, jak vidím. Ty půjdou jistě dobře na odbyt u námořníků v našem krámku v Redriffu. A tuhle ta batěrku. Zlatem vykládaná. Na začátečníka. Opravdu povzbudivý počinek. Málem jsem měl i rozkošné zlaté hodinky. Mor na všechny krejčí, že dělají tak úzké a hluboké kapsičky. Někde se zachytli a já musel utíct, schovaný pod fiakrem. Opravdu se, madam, bojím, že zemřu v květu mládí. A od té doby, co mě dali vykoupat v ledové lázni, si pořád říkám, jestli bych se neměl zbalit a jít na moře. No vidíš, a já myslela, že už ani nevíš, co je strach nebo špatné svědomí. Chudinko moje, vždyť ono to ještě ani pořádně neví, co je to soudní stolice. Tak zaprvé, dám pozor, aby tě nepověsili, čmajzlíku, a na moře můžeš jít, až tě odsoudí k deportaci. Dost času. Ale teď mi, chlapče, musíš odpovědět na jednu otázku a varuju tě, čmajzle, nechci slyšet žádnou lež. Víš, jak lháře nesnáším. Neslyšel jsi náhodou o něčem mezi panem kapitánem Kordem a naší Poli? Prosím vás, madam, neptejte se mě, protože pak bych musel lhát buď vám nebo slečně Poli, které jsem slíbil, že nic neřeknu. Tady jde o čest rodiny, čmajzle. Budu to mít u slečny Poli pěkně pošpatně, ale jestli se někdy doví, že to víte ode mě. A krom toho, nikdy bych
o své vůli, nezctil svou čest tím, že bych někoho zradil. Podívej, tamhle přichází můj manžel z poli. Pojď ke mně do pokoje a pěkně mi to všechno povíš. Naleju ti takovou kořalenku, jakou si ještě nepil. No, schovávám si ji jenom pro sebe. Ale papá, já vím moc dobře, co je dobré pro mě i pro mého muže. V tom se vyznám jako kterákoliv dáma. Žena nemusí být od dvora či z vyšších kruhů, aby se uměla prodat. Máme to v povaze, papá. Pokud sem tam něco kapitánovi dovolím, odškodní se mi třeba těmito hodinkami nebo jinými viditelnými známkami své přízně. Dívka, která nedokáže něco nabídnout a to nejpodstatnější odepřít, zhanobuje svou krásu a brzy zevšední. Víš, Poli, že nemám nic proti tomu, když v zájmu obchodu se zákazníkem zašpásuješ, něco z něj vytáhneš, tajemství nebo podobně. Ale jestli zjistím, že jsi natolik pitomá, aby ses vyvdala, pak ti ty kuběno, holčičko moje, zakroutím krkem, to jsem ti chtěl říct. Ty Rusa, ty rajdo urajdaná hloupá, kdyby tě pověsili, vadilo by mě to míň, protože to by byla tvoje věc. Ale udělat něco takového z vlastní vůle, ta holka je vdaná, muži. Vdaná? Kapitán Kort je troufalý muž a pro peníze riskne cokoliv. Jistě doufá, že vyženil Majland. Co pak si myslíš, ty důro, že bychom si s matkou tak dlouho a spokojeně žili, kdybychom byli manželé? Vždycky jsem věděla, že nosí nos nahoru a teď se holka pitomá vyvdá, aby se opičila po panstvu. Máš dost peněz na to, abys mohla svému muži platit karty, chlast a ženský? A když už se musíš vyvdat, proč přivedeš do rodiny zrovna Lapku? Ten s tebou ty trdlo bude zacházet zrovna tak hrubě a přezíravě, jako kdyby jsi byla vzala lorda. Ach, mama. Nenech se, drahá, unášet zlobou a zachovej dekorum. Vždyť vzhledem k svému vojenskému ránku a povolání se náš pan kapitán pokládá za gentlemana. A navíc to povolání mu může hodně vydělat, i ho může oddělat. Což je v obou případech pro manželku skvělá vyhlídka. Tak mluv, křehule, jsi ještě poctivá, nebo ne? Já... S tím vším, co Poli má, by bývala mohla utrhnout opravdovou honoraci. A jen se moc nešklepí, Doroto. Je ta holka nemá. Mluv, nebo s tebe odpověď vymáčknu. Opravdu jsi ho vzala, nebo si na to jenom děláš chutě, no? Bohé matky, které mají hezké dcery. Zámky, závory, zábrany a morální zásady, to pro ně nic není. Všechno jde z cesty. Podvádět rodiče je těžší stejně jako podvádět v kartách. Však brzy uvidíme, jestli jste svoji, až se nám kapitán začne vyhýbat. Ach, rodiče. Kdo lásce by poručit svět, proč amor by matek zeptal? I když měla jsem srdce jak led, žár lásky ten chlad odehnal. Když mě políbil, k sobě přivinul, já se přešťastná musela vzdát. Strachy, že by to od vás slíznul, já za něj se rozhodla vdát. Pak je po všech našich nadějích veta. A Kort dá pověsit matku a otce, aby vyfoukl cerunčiny prachy. Já si ho nevzala, jak se to dělá z chladné vypočítavosti pro peníze a postavení. Ale z lásky. Z lásky? O čím dál tím hůř? Myslela jsem, že má holka lepší vychování. Ach, muži, muži, to její bláznovství mě připraví o rozum. Hlava se mi točí, jsem úplně bez sebe, padám. Ach, mama. No. Podívej se, slečinko, do jakého stavu si přivedla svou matku. Skleni si kořalky, honem. Jak si to chudák ženská bere k srdci. Ach, ano, to je její poslední útěcha. Tady, papa. Víc. Mama si vždycky dává dvojitou dávku, když má starosti. Vidíš? Už to zabírá. Jak je to děvče pozorné a starostlivé. Mám skoro chuť jí odpustit. Ach, Poli, ty jsi mohla pouze brát, jen užívat si, však nezadat. Byla to vášeň, ach, byla to vášeň, to ty nejlíp musí znát. Sloupežníka má já nikdy, ty náno. Na slovíčko, ženo. Není to poprvé, co se holka vyvdala bez vědomí rodičů. To už je ta ženská křehkost. Ano, jsme křehké pohlaví.
ale ta, která svou křehkost poprvé odhalí, by měla trochu myslet, protože to je ta první a poslední příležitost, jak udělat terno. Tak už se uklidni. Dostal jsem nápad, jak to celé spravit. Paulinko, co tak smutně? Co se stalo, stalo se. Hlavně se teď musíme všichni snažit z toho něco vyzískat. No tak, Poli, pokud vůbec může žena ženě odpustit, odpouštím ti. Tvůj otec na tobě až příliš visí, děvenko. Slyším, že jsou vedle zákazníci. Jdi za nimi, Polinko, ale hned jak budou pryč, vrať se. Poslyš, dítě. Jestli to bude ten gentleman, co se tu včera poptával po repetírkách, řekni mu, že se něco dovím až zítra, půjčil jsem je totiž sexy triplové, tak běž, běž. Ano, papa. Tak už se ženuškou klidni. Nenech se unášet vášněmi. Přiznávám, že se Poli unáhlila. Kdyby to zůstalo jen při nějakém tom techtle mechtle, bože, vždyť i v nejlepších rodinách se takové věci přejdou a ututlají, ale že zrovna sňatek muže, no to je nadělení. Nezapomínej, drahá, že peníze jsou nejlepší cídidlo. Každý kas, každou skavrnku odstraní. Bohatý darebák je dneska vítaným společníkem každého gentlemana a svět, drahá, nehledí na lumpy s takovým opovržením, jak si snad představuješ. Uvidí, že se celá ta záležitost nakonec obrátí v náš prospěch. Že by od kapitána Korda mohlo něco kápnout, to vím muži až moc dobře. Spíš mám strach, aby neměl další jednu, dvě manželky. Takže jestli nám po některém z dalších stání skape, Polino dědictví by se mohlo přetřásat u soudu. To je v skutku věc hodná uvážení. Soudcové jsou pro našince mor. Sami žijou z nekalostí a jiným kalí vodu. To byl Eda Šlohl, papá. Přinesl damaškové záclony, krinolínu, dva stříbrné svícny, krátkou paruku a jednu hedvábnou punčochu z toho požáru včera v noci. V tomhle oboru není nad Edu. Nikdo nezachrání před ohněm víc zboží než on, ale teď k věci, Poli. Takhle to nemůžeme nechat. Říkáš tedy, že jsi vdaná? Ano, papa. A jak teď hodláš žít, děvče? Jako jiné ženy z výdělku svého manžela. Co pak se ta holka zbláznila? Žena lupiče, Poli. Stejně jako žena vojáka si neužije ani manželovi společnosti, ani jeho peněz. A neuvažovala jsi už, Polinko, o tom, o čem obvykle vdané paničky uvažují? Nevím, co máš na mysli, papa. Vdovskou rentičku, děvče. Vdovský stav. Ale já ho miluji, papa. Jak pak bych mohla myslet na to, že ho ztratím? Ztratím. V tom je přece podstata a cíl všech manželských smluv. Blahobytný stav vdovský je jediná naděje, která ženě pozvedá duch. Oh, tvá slova mi nahánějí hrůzu, papa. Přesto můžeš mi vysvětlit, jak to myslíš? Zjisti si, jak je na tom, a k příštímu soudnímu stání ho práskni. Oh. Než se naděješ, bude z tebe bohatá vdovička. Jakže? Mám zavraždit muže, kterého miluji? Jen na to pomyslím, krev mi stydne v žilách. Ale Poli, kdo tady mluví o vraždě? Stejně se to dřív nebo později musí stát. Kapitán sám by jistě uvítal, abychom odměnu za jeho smrt chrábli spíš my, než někdo cizí. Však on, Poli, dobře ví, že zatímco jeho řemeslem je loupit, naším je lupiče lapat. Každý dělá, co umí. Zkrátka, rodiče, budeš poslouchat, slečinko, a pěkně ho dáš pověsit. Co by která manželka dala za takovou možnost? K čemu je mi vdovská renta? K čemu vdovský stav? Srdce mi říká, že to nepřežijí. Hrdlička pláče sténa, naříká, že z nejmilejších umírá. Hrdlička pláče sténa, naříká, nechce žít. Hlavička jí poklesla, už ani nehlesla. Bez něj na světě už nelze být. Takhle, papa, dopadne i tvá nebohá Poli. Co pak se ta holka bláznivá doopravdy zamilovala? O to má z těch svých zatracených románků poběhlice. Klíč se nám z očí, dcero, jestli nechceš přijít k úhoně. A dobře přemýšlej nad tím, co jsme ti navrhli. A to už si pryč, ty důro. Buď to dáš pěkně pověsit manžela, nebo nám nechoď na oči. Musíme to muži udělat. A uděláme to. Nejrozumnější bude prásknout ho bez jejího vědomí hned k příštímu stání. Když Poli neví, co se patří, zbývá to na nás. Věř mi, drahá.
až člověka srdce bolí, když vidí, že tak skvostný muž má přijít o život. Když pomyslím na jeho osobní statečnost, důvtip v akci, na všechno to, co jsme jeho přičiněním získali a co bychom ještě získat mohli, skoro se ti zdráhám osobně zapříčinit jeho smrt. Kéž bys byla přesvědčila Poli, aby se toho ujala. Ale když to jinak nejde a naše životy jsou ohroženy? No dobrá. Musíme se podvolit obecnému zvyku a obětovat vděčnost vlastnímu prospěchu. Nuže, ať visí. Postarám se o Poli. Snad si dá přece jen říct. Já zatím se píšu tu zprávu pro věznici. Ach, tohle snad opravdu nepřežiju. Raději jsem neměla poslouchat. Už vidím Korda na popravčíkáře. Slyším, jak dav žasne nad jeho klidem a neohrožeností. A těch vzdechů z oken na holbornské třídě, kudy průvod potáhne, že tak půvabný mladík má mít tak potupný konec. A už přicházejí k šibenici. Všichni přítomní pláčou. Dokonce i řezníci. Sám mistr Kac se ostýchá konat svou povinnost a klidně by oželel svou odměnu, jen kdyby přišla spásná milost. A co já? Nebohá Poli. Pořád mám ještě možnost mu říct, co chystají a pomoct mu k útěku. Ano, to udělám. Ale jestli uteče a zmizí, připravím se tak o jeho milou, přemilou společnost. A taky budu nešťastná. Jenže když zůstane, pověsí ho. A ztratím ho navždycky. Říká, že přečká do soumraku u mě v pokoji. Jestli bude vzduch čistý, pošlu ho rovnou pryč. Aby se nestalo neštěstí. Kde se touláš, má krásná, drahá Poli? Nechodíš mi za jinými? Jak bych mohla, drahý? Vždyť víš, že jen tebe miluji. A co ty? Máš mě pořád ještě rád? Ber v potaz mou čest, mou odvahu, cokoliv, jenom ne mou lásku. Oh. Ať má pistole mine cíl, ať si má kobila vymkne nohu, když jsou mi pronásledovatelé v patách, jestli tě někdy opustím. Nevím, drahý, proč bych ti nevěřila. Vždyť podle toho románu, co jsi mi půjčil, žádný slavný hrdina nebyl nikdy falešníkem v lásce. Já bývával jsem uchvatitel žen, teď Polínka mé srdce jala. Dřív jak včelka v letu, já sál ze všech květů. Dřív jak včelka v letu, já sál ze všech květů. Teď Poli mě k sobě přisála. A kdyby tě snad odsoudili k deportaci, jistě bys mě tu nenechal, že ne, drahý? Což pak existuje síla, která by mě od tebe odtrhla? To spíš odtrhneš dvořana od renty, advokáta od měšce či krásnou dámu od zrcadla. Ale odtrhnout tebe ode mě nikdy. Kdybych ležel až na grónském pobřeží a svou milenku v náručí své objímal, krutá zima nebyla by přítěží, polární noc bych promiloval. Kdybych se ocitla v horné Indii, kde bych se na slunci krutě prožila, s radostí všechny ty strázně přežijí, svou tvář bych na tvou hruď složila. Jak šťásten bych byl celý den, noc proběhla by jako sen, za ruku bys mě vzala, kamkoliv následovala. Opravdu, šla bych s tebou kamkoliv. Ach bože, jak jen to říct? Odloučí nás. Musíme se rozejít. Cože? Rozejít? Musíme, musíme. Mama a papá ti usilujou o život. Zrovna teď, v tuhle chvíli tě hledají. Připravujou proti tobě udání, nesmíš ztratit ani vteřinu. Teď tě Poli políbí. Řekla jsem jen políbí. A jdi už. S Bohem. Moje ruka, moje srdce, moje drahá, jsou k tobě tak připoutány, že se nemohu odtrhnout. Jen aby se nevtrhnul papá, to by byl konec i posledním jiskérkám naděje. Snad se to všechno za pár týdnů srovná. Dostane od tebe tvá Polínka zprávičku?
Takže fakticky musím jít. A nezmění odloučení nic na tvé lásce? Jestli pochybuješ, zůstanu a ať vysím. Oh, jak já se bojím, jak já se třesu. Jdi už. Ale až bude po nebezpečí, ať se mi vrátíš. Neboť věz. Do té doby bude Polinka nešťastná. No, no, hraďte vidět. Opona. Krátká přestávka. Jaká láska, jaká oddanost. To mají lidi rádi. I mne zmáhá dojetí, příteli. Ale teď je čas změnit lidskou náladu a přemístit se do jiné části Londýna. Tam to bude? Do jisté vykřičené krčmy poblíž neblahé newgateské věznice. A ta blízkost zločinu a trestu mě znepokojuje? Ne, ovšem moje kumpány. Slyšíte? Nezvyklé tóny? V opeře? Ne, ovšem v té mé, žebrácké. To je pravda. Jsou tam všichni, Jimmy Hruza, Chmaták Jack, Terry Schluss, Robin de Opperk, Eda Šlohl, Henry Sperrington, Harry Matt, Ben Pistol a čekají na svého vůdce, kapitána Korda. Hele, Mate, co je vlastně s tím bráchou? Neviděl jsem Toma, co jsem se vrátil z vyhnanství. Chudák bratr Tom, je to právě rok, co měl nehodu. Tak dlouho si chytrák myslel, že je přechytračí, až ho převezli. Na pitevnu. Přece jsem ho před těma doktorskýma zabijákama nezachránil. Takže už to má za sebou. Ale my máme všechno před sebou, pánové, a je toho víc než dost. No řekněte, proč jsou zákony pořád jenom proti nám? Hoď jsme horší než ostatní. Co získáme, vydobudem si podle zákona boje a právem silnějšího, ne? Naše praktická filozofie a neohroženost před smrtí nemá sobě rovna. Jsme muži na svém místě, chlapi, jak se patří. Který z nás by nepoložil za kamaráda život? No. Kdo z nás by kamaráda pro vlastní prospěch zradil? Mohli by ti ode dvora o sobě říct něco takového. No. Zkrátka, chceme jen spravedlivě rozdělit svět. Protože každý má právo užívat si života. Tak, chceme zbavit lidstvo zbytečností. Svět je chamtivý a já chamtivost nesnáším. Nějaký hrabivec si jako straka snáší všecko, co ani užít nedokáže. Jen aby to měl. To jsou ti praví zloději. Protože prachy patří lidem štědrým a velkorysým. Jaká škoda okrást někoho, kdo z toho, co má, nic nemá. Takže, své posty na dnešek všichni znáte. Přeji vám hodně štěstí. A nyní, pánové, zvedněte číše. Zvedněte číše, víno rozdíše, odvahu v nás však nesmírnou. Ženy a víno dokážou muži ocenit nejvýše, muži ocenit nejvýše. Zvedněte číše, víno rozdíše, odvahu v nás však nesmírnou. Ženy a víno dokážou muži ocenit nejvýše. Tiše, tiše, pánové! Kapitán se dostavil. Zdravím vás ve spolek, přátelé. Už jsem se nemohl dočkat, až byl mezi vámi, ale nepředvídaná událost mě zdržela. Kapitáne, vítám vás. Prosím vás, žádné ceremonie. Právě jsme se rozcházeli za prací, kapitáne. Opravdu mám tu čest vyrazit s vámi dnes večer za město? Doslechl jsem se, že na západní cestě lze natrefit na pasažéry, kteří stojí za kus řeči. Měl jsem tam být, ale... Co pak? Ale co, pane? Pochybuje snad někdo z vás, pánové, o mé odvaze? No, ne. Tu všichni známe, kapitáne. O mé cti a věrnosti klubě. Za oboje se mohu zaručit. Při dělení lupu byl jsem někdy chamtivý nebo nespravedlivý. Kapitáne... Podle těch otázek bych řekl, že se něco děje. Podezíráte někoho z nás? Vás, přátelé, pokládám všechny za čestné muže, které velebím a ctím. Pana Špicla ovšem potřebujeme. Šije na nás něco? Provrtá mu palici! Pistole až poslední inštance, pánové, prosím vás, pokojně a s rozvahou. O téhle schůzce nic neví. Ne. Pan Špicl je z obchodního hlediska nepostradatelný. Vyzná se a jako prostředníka ho nutně potřebujeme. Měl jsem s ním menší neschodu a dokud se to nesrovná, rád bych mu na čase zmizel z očí. Ale tento čistě soukromý spor by neměl dopadnout na mé přátele. Pročež, pánové, řiďte se dál jeho pokyny, neboť ve chvíli, kdy s ním zpřetrháme spolky,
je s námi konec. To je fakt. Na mou věru potřebujeme ho jako děvka pasáka. Namluvte mu, že jsem od tlupy odešel, což jak víte, bych nikdy neudělal. A dál se budeme vídat v našem tajném doupěti. Za nějaký ten týden se to jistě urovná. Poslechneme vás, kapitáne. Ale už abychom šli za svými úkoly. Správně. Takže zatím s Bohem. Poroučím se, pánové, a přeji mnoho zdaru. S Bohem, kapitáne. Hej, krčmáři. K službám? Šel už vrátný pro všechny ty dámy, jak jsem si přál. Každou chvíli by se měl vrátit. To víte, pane, poslal jste ho po celém Londýně pro 3 dámy k oušlapku, pro 1 k paroháči a pro ostatní k vykřičeným. Budou to co nevidět. Dobrá, dobrá. Neznám většího blázna, než je zamilovaná ženská. A Poli je na tom moc špatně. Miluju ženské. Ten, kdo miluje prachy, se sotva spokojí s jedinou zlatkou. Tak proč bych se já měl spokojit s jedinou ženskou? Mě Londýn vděčí tolik, co armáda verbíři. Kolik já už naverboval ochotných dam. Zkrátka, nevydržím bez ženských. Nic jiného tak člověka nepotěší. Ani prachy nejsou takový životabudič. A už jsou tady. Vítám vás, dámy, vítám vás všechny. Vypadáte dnes kouzelně, paní Molly Robesová. Ale k čemu ty šminky? Vy přece nic zakrývat nemusíte. Dolly Rajdová, dej mi pusu, holka jedna. Ještě tě láska neumrzela, kočičko? Pořád ještě tak kradeš mužským srdce, že nemáš čas šlohnout něco pořádnějšího. Dolly, Dolly, ty jedna koketko. Paní Melhubová služebník. Vždycky jsem ctil vtipné a duchaplné ženy. Bývají z nich skvělé milenky, ale otřesné manželky. Molly Fracková, pojď ke mně, dítě moje. Pořád ještě tak chlastáš? Drž se starého poctivého ležáku. Kořalka ti zrujnuje konstituci a na mou věru udělá ležáka z tebe. No ne, Berta Nenechavic je tu taky a pořád stejně skromná a upejpavá, že jo, krasotinko? Ani z těch nejlíp vychovaných slečinek neznám jinou, co by byla na pohled nevinnější a uvnitř skáženější. Ach, ty prohnaný jelimánku. Jen jestli se ve mně nepletete, kapitáne. Nerad bych. Nerad. Lady Mac-Macová, jako vždy, nedbale elegantní. Ach, vy se větačky, jak nonchalantně umíte prodávat svou krásu. No a vida, jen to řeknu a je tu Siuky Troupová, aby mě chytla za slovo. No. Ta na sebe navěsí všecko, co jim přijde pod ruku. Holka, vždyť ty užíš aspoň tu cevedešníku. Krčmáři, víno všem. Dneska pijme, užívejme si, dokud nám slunce září. Láska mládí zmizí za lesy, a přijde hloupé stáří. Tancuj, zpívej, času užívej, urvi, co můžeš, dokud jsi mladej. Dneska pijme, užívejme si, dokud nám slunce září. Bude-li některá z dam chtít džin, doufám, že se nebude ostýchat a objedná si ho sama. Nad tím nenarážíte na mě, kapitáne. Pro mě je víno silné dost a kořálku piju, jen když mě zlobí zažívání. Všechny nobel paničky se takhle vymlouvají. Taková se bez špatného zažívání neobejde. A co vy, paní Robesová, jak nám teď jdou obchody s látkami? Ale v poslední době nám začala fušovat do řemesla taková spousta amatérů. Ovšem, přece jen s trochou píle se člověk dočká výsledku. Zrovna minulý týden se přinesla panu Špiclovi stříbrně květovaný taft a kus černého paduánského hedvábí. Hodí, vejme. Tady, Molly Fracková, ta má oči uhrančivé jak křestýš. Obloudila kupce a štípla mu 3 štůčky batistu, ani nemrk. Víte, madam. No tak, madam. A co vy a ty vaše krajky? Tomu se nevyrovná nic. Toho sladěnkého šveholeň. Obloudit muže je hračka. Ale aby žena oklamala ženu, to už musí být talent. Krajky, milá paní, se pro své rozměry dají lehce vzít a lehce odnést. Nesmíte, drahá, tolik přeceňovat své přítelkyně. Jestli je někdo z nás opravdu klasa, dámy, pak je to tadyhle Berta Nenechavic, viď? No. I toho největšího fešáka na světě vám obere tak hladnokrevně, jako by peníze byly její jediná rozkoš.
Málo která dokáže tak ovládat své vášně. Do hospody s mužským nejdu nikdy než z obchodních důvodů. Pro potěšení chodím jinam a s jinými. Ale když už jste madam... Dost už těch komplimentů, dámy, a napijme se. Kam se dnes poděla tvá obvyklá vřelost, Berto? Nehodí se, kapitáne, abych ji projevovala před tolika sokyněmi. Stejně se nakonec rozhodnete podle své chuti a ne podle mé vřelosti. Kohout na slepice zhlíží, jak se v prachu popelí. Pátravě se rozhlíží, kterou sobě vyvolí. Z hejna jednu šťastnou vyber, druhé nechá na ocetu. Kikiriki jí zanotuje, kokodák zní odpověď. Ach, Berti, ty moje sladká flundro. Povězte, paní, byla jste někdy vydržovaná? Snad už, paní, šla po ulice dost dlouho, aby se na mě občas taky usmálo štěstí jako na jiné. Nic ve zlém, paní, pardon, to bylo jen, aby řeč nestála. No, zlatá, já nebýt trdlo, mohla jsem si říct s tím svým posledním jako v bavlnce. Ale kvůli hloupým pěti zlatka mě vyhodil. Co pak jsem mohla tušit, že má ty prachy spočítané? A od koho vy se, madam, dáváte nejradši vydržovat? Těžko říct. Já osobně dávám přednost starcům. Ty necháváme platit za něco, na co se nezmůžou. Při takovém lupičském štěstí musíte být, kapitáne, strašně bohatý. Loupení mi věru přineslo mnoho dobrého, ale herny mě zrujnovaly. Pamatujte, že karbaník i soudce je stejnej prevít. Když vás zdrapne, je s váma amen. Smělý muž by nikdy neměl riskovat nic menšího než svůj život. A vaše pistole je nástroj čestného muže, kapitáne. Půjčte mi ji. Krásná věcička. Pozor, Berto. Karty a kostky se hodí leda pro zbabělci a skety, kteří obírají své přátele, ale pistole... Pistole, kapitáne, sluší vaší ruce mnohem líp. A navíc, pane Pruženy, je to ztráta, když ztrácíte peníze. A taky čas, který byste nám mohl místo karbanu věnovat, jak já bych vás uměla potěšit, kdyby tu nebylo tolik lidí. Dračice jedny. Já vás chci a musím políbit, abych to víno okořenila. Zatýkám vás, kapitáne. Jste mým zajatcem, chopte se ho, mladenci. Povedlo se, Berto. Ty ženské volavky, kdo jim může věřit? Kokety, Doroty, stvůry, můry, harpie, furie, děvky! Váš případ, pane Kordé, není nijak výjimečný. Na ženské už doplatila spousta slavných mužů. Ale buďme spravedliví a přiznejme si... Jsou to rostomilé potvůrky. Jen kdyby jim bylo co věřit. Teď už se však, pane kapitáne, musíte s dámami rozloučit a pokud budou mít chuť vás navštívit, zaručeně vás zastihnou. Dámy, kapitán ode dneška sídlí v Newgateské věznici. Stráž, doprovoďte Syra na jeho nové působiště. S radostí, oprátku, na krk přijmu. S radostí, obrátku, na krk přijmu. Smrt jež ke mně se blíží, mi neublíží, jen když se těmhle furím vyhnu. O vaši odměnu se dámy postarám. Vznešený pane kapitáne, vítám vás v Newgate. Už jsem vás tu rok a půl postrádal. Vy víte, co se patří. Cinky, linky, cinky, linky. Pouta, kapitáne. Pane Katr, tahle mi připadají nejtěžší ze všech. Já bych si s dovolením radši vybral tamhle ten pár. Podívejte, kapitáne, my nejlíp víme, co se pro naše vězně hodí. Když pán projeví dobrou vůli, i já se vynasnažím pomoct, jak nejlépe mohu. Máme tu pouta různých cenových kategorií. Od 1 do 10 zlatek, jak se kterému pánovi uráčí. Chápu, pane, chápu. Tady máte. No vidíte, to je jiné cinky linky. Zkuste si ten druhý pár. No prosím, jen si jej prohlédněte. Skvělá prácička, co? Padnou vám jako rukavičky. Ani největší šviháci v Anglii by se za takovou parádu nemuseli stydět. Cvak! A je to. A teď vám, pane, dopřeju trochu soukromí. Adieu. Nožik
půlce muž vyhne se, paně, kdo přečká i doktora, do spáry ženě dostane se, z toho je brzy mrtvola. Jak ta moucha, co sladkosti sedne na lep a v patlavě šťávě zmíra, zmíra, ženě muž padne za oběť. To jsem se přived do pěkné Brindy. Teď, abych tu ve dne v noci, dokud mě nepověsí, snášel nářky jedné, jak jsem jí zkazil život. Drží mě tady její tatík, pan Katr. A jestli ten se doví, co jsem jeho Lucince provedl, užiju si tu do popravy očistec. Leda, že bych jí slíbil manželství. Proč ne? Co znamenají sliby ženským? Co pak sňatek sám nezavazuje muže tisícem slibů, které žádný splnit ani nehodlá? Můžeme si dělat, co chceme. Ženské nám stejně uvěří, protože pro ně je každý náš slib pojistkou, že si můžou sami dělat, co chtějí. Bída. Vida. Lucy už jde a vyhnout se jí nemůžu. Ty bídáku. Kdybych byl aspoň hluchý. Ty bídáku, ty! Jak se mi po tom, co se mezi námi stalo, můžeš vůbec podívat do očí? Pohleď na to břemeno hanby, do které si mě uvrhl, ty bezecný lotře! Och, Korde, o můj klid si mě oloupil. Kéž by tě tak chtěli mučit. Což v tobě není kouska citu, kouska něžnosti, když vidíš manžela v takovém postavení, drahá Lucy? Manžela? V každém ohledu, kromě toho formálního, a to lze, drahá, napravit kdykoliv, ačkoliv, přátelé, snad nemusí trvat na formalitách. Slovo čestného muže je jako dlužní úpis. Proč vy, páni, musíte vždycky urážet ženské, které přivedete do neštěstí? Jak krutí jsou tihleti pánové, co přísah mají víc než dost. Však skutek utek jenom pany nevinné chtějí připravit o poctivost. Když podlý zloděj ukradne pětník, svůj lup i svou vinu skrývá. Však v lásce se křivopřísežník se svou kořistí vychloubá. Buď trpělivá a jak jen to bude možné, staneš se mou ženou, v jakékoliv formě budeš chtít. Ty věrolomná sketo, myslíš si, že nevím nic o tobě a slečně Poli Špiclové? Oči ti vyškrábu. Ale Lucy, hlupáčku, snad bys nežárlila na Poli. Co pak nejste manželé, ty netvore? Manželé, to se povedlo. Ta holka to roztrušuje jen proto, aby tě potrápila a aby mě potupila v tvých očích. Pravda, chodím k ním do domu, klábosím s ní, tu a tam jí no. I políbím. Spoustu jí toho napovídám, jak už to muži dělají, aby se pobavili. A ona teď nána rozhlásí, že jsme manželé, jen aby mi dala najevo, co by ráda. Ha. Lucinko, aha, nesmíš se rozčilovat. V tvém stavu by ti to mohlo ublížit. Třesky plesky, kapitáne. K čemu další sliby, když už jste se zaslíbil Poli? A dobře víte, že svou povinnost ke mně splnit nemůžete. Žárlivá žena věří všemu, co jí vášeň namluví. Rád bych tě přesvědčil o své upřímnosti. A jestli seženeme kaplana, bez okolku tě učiním svou ženou. Moc dobře vím, jaké by mělo následky mít dvě ženy na jedno. Nic než, že by tě pověsili a zbavil by se s obou. Drahá Lucy, jsem hotov poskytnout ti satisfakci ve formě sňatku, pokud si to přeješ. Co může čestný muž říct víc? Že byste přece jen nebyli manželé. Dobrá, půjdu za otcem. Snad nám pomůže sehnat kaplana, který prověří, jak pevné je tvé slovo. Vždyť já už se ani dočkat nemůžu, až za mě bude mravopočestná žena. V téhle poslední věci se tedy, bratře Špicle, shodujeme. Pokud jde o Korda, jdeme půl na půl. Ale bratře Katře, kvůli nějaké popravě se přece nebudeme hádat. Ovšem, pokud jde o ten druhý bod, jakže si stojíme v loňském účtu? Stačí se podívat, bratře, a uviděj sám. Tady je vše jasně a přehledně zapsáno. Ty nedoplatky ze strany úřadu na nás těžce doléhají. Co pak čekají, že my budeme věšet své známé zadarmo, když ti nahoře by pro své lidi bez peněz nehnuli prstem? Možná se, bratře, bojí, aby tyhle věci nezašly příliš daleko. Však taky s námi jednají tuze přezíravě, jako by naše povolání nebylo čestné. No, v jistém smyslu by se možná dalo pokládat za nečestné, protože podporujeme ty, kteří zrazují své přátele. Taková slova, bratře, by se na jiném místě mohla obrátit proti ním. Dávají si pozor na jazyk. Tady čtu jméno nebohého Edy Dardy. Popravdě, bratře Katře, v Edově případě se nezachovali úplně fér.
Říkal mi vcele, že za ten obnos, co obdrželi, slíbili mu na jedno, na dvě stání pokoj. Pane Špicle, to je poprvé, co někdo spochybňuje mou čest. Jakmile začneme jednat nečestně, obchody půjdou bankrot. Chcete mě obvinovat? A nerozčilujou se, bratře. Útočí na mou čest, podkopáváme živobytí. A takové jednání, pane, si líbit nenechám. Dobře, pane, vyprovokoval jste mě. Tak vám tedy ještě řeknu, že paní Módy Robesová vás viní ze spronevěry své informátorské gáže, kterou měla dostat za dopadení kučerového Huga. Bratře, musíme svým donašečům promptně platit, jinak se nic nedovíme. Takhle, pane, mluvíte se mnou, pane, který vás zachránil před šibenicí? Jestli mě někdy pověsí, tak to bude za to, že zbavím svět takového prohnaného padoucha. Vlastní rukou nahradím oprátku, kterou si zasloužíš, a zardousím tě, ty pse! Bratře, oba jsme v neprávu. Hádaním si můžeme jenom uškodit. Však vědí, jak snadno můžeme jeden druhého poslat na šibenici. Proč hned tak zhurta? Tak proč provokujete? Je v zájmu našem i našich bližních, abychom byli svorni. Pokud jsem se, bratře, nějak dotkl jejich charakteru, omlouvám se za to. Bratře Špicle, umím se zlobit, ale i odpouštět. Ruku na to, důvěra dělá přátele. Chtěl jsem jim jenom dát příležitost k ospravedlnění. Ale už abych běžel domů. Mám schůzku si s tím gentlemanem ohledně této tabatěrky, kterou čmajzl předevčírem večer v parku. Kde jsi zase byla, ty náno? Na to vám snad odpovědí mé slzy. To jsi zas jak křepeláč čenichala a lísala se k tomu, který tě znectil. V lásce není rady ani pomoci. Nedokážu vás poslechnout a nenávidět ho. Lucy, uč se snášet smrt svého muže jako každá rozumná ženská. Dneska není v módě při podobných příležitostech tolik truchlit. Chovej se, jak se patří, a poděkuj otci za to, co pro tebe dělá. Pak je jeho osud spečetěný, jak se mám svého muže vzdát. On vábí mne dnes jako poprvé, navěky budu už jen lkát. No tak, Lucy, toho už nic nezachrání. Poslechni mě a dělej to jako jiné vdovy. Kup si smutek a buď veselá. Čas přijde, kdy budeš veselá, že tvůj muž už není. Pověsím tvého manžela, zbavím tě trápení. Tra la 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 la. Pamatuj, že muže i jeho peníze zároveň mít nemůžeš. Tak si tohle usnadnit a trhni od něj co nejvíc. Dítě. Ach, Korde, všechno je marné. Otcovo tvrdé srdce se nedá obměkčit. A já tak strašně trpím. A co kdybych nabídl jistou sumičku? Dalo by se obměkčit. Pokud vím, bakšiš je v obchodních záležitostech nejpádnější argument. A tvůj otec, Lucy, si za bakšiše vězňů, které nechá pláchnout, musí ročně přijít na pěkný prachy. Peníze v pravý čas a na pravém místě dokážou všechno. To láska a peníze svedou, ať se stane. Neboť mé štěstí závisí na tvém bezpečí. Kde je můj drahý manžel? Ale co to slyším? To je Poli. Ta holka je blázen. Ano, blázen. Do tebe, drahý manžel. Dovol, ať tě obejmu a uškrtím láskou. Proč se odvracíš? Přišla tvá Polinka, tvá ženuška. Měl někdy někdo větší smůlu. Byl někdy někdo větší padouch. Ach, Korde, proto jsme se rozloučili. Aby tě chytli, uvěznili, mučili, pověsili. Hrozná představa. Budu při tobě až do smrti. Žádná síla od tebe neodtrhne tvou drahou manželku. On je měl můj miláček? Ani jedno laskavé sluvíčko. Ani jeden laskavý pohled mi nevěnuje? Podívej se mi do očí. Řekni, nejsem tvoje žena? Tak, takhle je to. Ty věrolomný ničemníku. Odporný manželi. Měli tě pověsit už před půl rokem. A já bych byla šťastná. A já taky. Stačilo chovat se ke mně hezky do konce života a já bych byla spokojená. Ha, což když uvážíš, že ti zbývá sotva 8 dní, není ani od manželky přehnaná prosba. Takže jste svoji nebo ne? Máš snad dvě manželky, ty netvore! Pokud vy ženské dokážete aspoň chvíli udržet jazyk za zuby, tak poslouchejte.
Já s oběma dosáh bych štěstí, když jednu z vás odnes by čas. Z vašich řečí mi teď hlava třeští, tak zbyste obě, prosím vás. To neštěstí ho celé popletlo, jinak by se ke mně jako k manželce takhle nechoval. Bídáku. Bídáku jeden, ty jsi mě podvedl. S jakou radostí bych tě teď práskla. Až tě povedou k opráce, odvolám kata a sama tě zardousím. Uklidni se, drhá Lucy. To Poli jen zkouší, aby nás rozeštvala pro případ, že se odsud dostanu. A jestli mě pověsí, ráda by se dočkala té cti, aby ji pokládali za mou vdovu. Já? Té cti? Opravdu, Poli, teď není nejlepší chvíle pro takové hašteření. Neboť kdykoliv ty řekneš manželství, já cítím oprátku na krku. Ty se nestydíš popírat, že jsme svoji? A ty se nestydíš přesvědčovat mě, že jsme svoji? Proč chceš, Poli, ještě přitěžovat mému zoufalství? Opravdu, slečno Špiclová, jenom se kompromitujete. A krom toho je od vás nelidské obtěžovat gentlemana v takové situaci. Tedy slečno Katrová. Dost už triků, cukrbliků, tím nesvedeš lásku mou splést. Jen se děláš, na to nemáš, chceš jen cizího manžela svést. Buď si jistý, jen závisti tyhle kakety podléhají. Rády zničí, co kde vzklíčí, nespokojí se s tím, co mají. Ale Poli... Slušnost, madam, by vás měla naučit chovat se trochu zdrženlivěji k muži, jehož manželka je přítomna. Teď vážně, Poli, s tím žertem už to přeháníš? Pokud jste se, madam, rozhodla dělat nám tu ve vězení výtržnosti, budu nucena zavolat žalářníka, aby vám ukázal dveře. Mrzí mě, madam, že mě svým chováním nutíte k takovým způsobům. Musím vás upozornit, madam, že vám vaše spupné způsoby, madam, ani v nejmenším nesluší. A že je mou povinností, madam, stát při svém manželovi, madam. Tak koukej, koketo, jen si nech ty svoje keci. A jestli hodláš po mně házet bla, to však taky na tě víc posto věcí, koketo. Ty takhle, Doroto, vždyť ta holka má přebráno. Hej, Kordenande, co, proto ať ví, jak jednat má se s námou, ty Doroto. Kde je ta má holka? Ach, papa. Oh, sám pan Štyc se mě přišel zachránit. Pojď honem domů, ty huso jedna hloupá. A až toho tvého pověsí, taky si ho čpagát na krk, aby si rodina přišla na své. Drahý papa, neodtrhávej mě od něho, musím s ním mluvit, musím mu ještě něco říct. Manželi, připoutej mě svými pouty, aby mě od tebe neodvlekl. Ty ženské jsou drahý, jedna jako druhá. Prosím. Dělají blbost a v zápěti dělají další tím, že se k ní hlásí. Jde se, už ani slovo. Jsi mým zajacem, slečinko. Já nešťastná. Drahá Lucy, ženo moje, jsem od přírody člověk měkosrdcatý, takže jsem tu holku neodbil tak, jak si zasluhovala. Mohlo se ti tudíž na začátku zdát, že na tom, co říká, něco je. Opravdu, miláčku, byla jsem celá zmatená. Kdyby na tom něco bylo, co pak by mě její otec přivedl do takové situace? Kde pak, Lucy? Já bych radši zemřel, než abych tě klamal. Jak jsem šťastná, jestli to říkáš od srdce. Protože tě tolik miluji, že bych tě snad radši viděla na šibenici, než v náručí jiné ženy. Mně radši na šibenici. Ach, Korde, ten den nepřežiju. Jak vidíš, Lucy, v účtech lásky si mou dlužnicí. Splať mi tady svůj dluh a spas můj život, abych tě, pokud to vůbec jde, mohl milovat ještě víc než dosud. Jestli mi nepomůžeš, Špicl a tvůj otec mě záhy pošlou tam, odkud není útěku. Co vím, tak otec silně popíjel s vězni, takže by teď měl vyspávat ve svém pokoji. A když seženu klíče, vezmeš mě s sebou, drahoušku. Ve dvou, Lucy, bychom byli hrozně nápadní. Jen co pátrání po mně trochu opadne, pošlu si pro tebe. A do té doby mé srdce je tvým zajatcem, drahá. Dobře tedy, drahý choti, připíšu si tvůj život k dobru. A i když mě nemiluješ, buď mi aspoň vděčný. Ano, ano, Lucy. Ale s tou Poli, mi to pořád vrtá v hlavě. Nesmíme ztratit ani chvilku, nebo budem ztraceni na věky. Jsem jako
Liška nešťastná, když ji její lišák opustil. A smečka psů krvelačná se za chudákem žene ze všech sil. Kam se můj milý kam schováš, jak oklameš tu pozděchtivou zvěr? Jen když mi lásku zachováš, tak potupnému konci unikneš. Hezky to sehráli, jsem spokojen. Jak vidím, pan Kort je zase na svobodě. Ten chlap musí mít pro vás zvláštní kouzlo, že jste ho nechal upláchnout. Nechvalte dne před večerem, příteli. Ovšem hrdina takovéhle zpěvohry, i když je to charakter po hříchu zkažený, má přímo lump, musí být něčím přitažlivý. Ano, zvlášť pro ženy, ty jsou, jak se zdá, jeho osudem. Osudem nevždy příznivým, jak jsme ostatně byli už svět. A jistě ještě budem. Teď jsem jen zvědav, jak se Lucy ze svého milosrdného skutku vykroutí. Opona, prosím, račte si poslechnou. Ty jsi ho určitě navedla a pomohla mu k útěku. Ale otče, byli tady přece pan Špicl a jeho dcera Poli. A ti se u nás ve vězení vyznají, jako by se tu narodili. Proč musíte podezřívat zrovna mě? Nech už těch vytáček, holka zatracená. Radši řekni, kolik zaplatil. Stálo to za to? No tak, slečinko, než i tatínka a tatínek se nebude zlobit. Možná si z něho vytáhla víc, než bych býval dokázal já. Tak kolik, holčičko? Víte, otče, že ho mám ráda. A že bych sama zaplatila nevím co, abych si ho udržela. Snad máš nějaké vychování, Lucy, abys věděla, jak se mít na pozoru. O vychování mi, otče, nemluvte. To mě zničilo. Už v mládí jsi mě učíval pánům vít vstříc. Volně rozdávat polibky, ale nic víc. Tak mě šmajchloval vašnosta, voják i kněz. Avšak žádný z těch obejdů mi lásku nepřines. Až pak přišel on, pevně mě stisk, zmámil mě polibkem a já víc nevzdechla, jen mu řekla, všechno si vem. Jestli mi, otče, můžete odpustit, všechno vám řeknu, protože mě ten padouch hanebně oklamal. Takže ty jsi ho pustila, ty důro. Ach, otče, zamilované ženě stačí laskavé slůvko, něžný pohled a je svolná ke všemu. Nemusel mě ničím jiným uplácet. Ty jsi byla od jak živa husa pitomá. V lásce jsme všechny stejně pitomé. Ach, otče, ať přísahal, co chtěl. Já si čím dál tím víc myslím, že si Poli Špiclovou přece jen vzal. Co pak jsem ho, já hloupá, nechala utéct jen proto, aby pláchl za ní? Tak já mám přijít na buben jen proto, že se Hacečinka zamiluje. Já bych tu flundru drzou z pekla šťastnou zabila. Já mu zachránila život a ona si s ním užívá. Ten nevděčník. A při všem tom nadělení, abych tu ještě stál a poslouchal tvé skřehotání, milostvaní v ráno, kde mi z očí poběhlice. Počkej, Lucy. Je tu dneska někdo od Špiclových? Je tu čmajzl, otče. Popíjí vedle s černou Molí kořálku. Řekni mu, ať sem přijde. Ano, otče. Tak vida, Špicl by mě rád přechytračil, ale já mu ukážu. To psisko rádo camrá, když se nacamrá, takže já ho budu pobízet, tajemství z něho vytáhnu a celou věc obrátím ve svůj prospěch. Špicl je můj společník a přítel, ale i on vyznává řád tohoto světa a sám by mohl jmenovat tisíce případů, kdy mě podvedl. Tak proč bych já nemohl využít našeho přátelství a nevrátil mu to? Přál jste si, pane Katr. Ale čmajzle, ty vypadáš. Ty vypadáš, jako bys umíral hlady úplný za groškudla. No, nedivte se. Od té doby, co nejoblíbenějšího obšourníka vyřídil ten úraz, přivydělávám si trochu tím, že dámy ve stavu žaloby převádím do stavu jiného. A pomáhám jim tak z nesnází do nesnází. Ale řeknu vám, jestli pro čestného muže neexistuje nějaké snadnější živobytí, do příštího stání jsem také vyřízený. Pokud ten velký muž špadne, bude to pro nás nenahraditelná ztráta. Ale řekni mi, chlapče, kde bych teď našel tvého šéfa, kapitána Korda? Je v tajné skrýši u křivého špalku, pane. Výborně. Můžeš jít.
Je mi líto, pánové, že byl dnešní lup tak prach špatný, ale jsou-li mý přátelé v nesnázích, rád jim vždy posloužím ze svého. Tady máte. Díky, kapitáne. Díky, kapitáne. Vidíte, pánové, že nejsem jako nějaký ten panáček ode dvora, který slíbí všechno a nedá nic. No, máme ještě dostatek cti, abychom odolali skorumpovanému světu. Srdce mě bolí, že tak šlechetný muž jako vy, kapitáne, se dostal do takových patálií a musel se uchýlit mezi hazardní hráče. To je faktum. Já říkám, že ze všech živností, ze všech nádenických řemesel je hráčské řemeslo to nejbezecnější. A přesto, snad, že do toho fušuje tolik šlechticů, má hráč přístup do té nejvybranější společnosti. Nechápu, proč nám není projevována větší úcta. Dneska večer se v Marybone bude hrát hodně vysoko, takže je naděje na pořádnou kořist. Sejdeme se tam a já vám ukážu, na koho stojí za to si venku políčit. Dobře. Bývá tam jeden v hnědým kabátě se zlatým premováním a ten má prý věčně u sebe hromadu peněz. No tak, Harry Mate, toho pána bys přece nechtěl obtěžovat. Je to poctivý muž a patří k nám. Ve všem vás poslechneme, kapitáne. Spolehněte se. Všimněte si těch, co půjčují peníze. Jedna, dvě ruličky zlaťáků by byl dobrý počinek. Nemám rád lichváře. Ty ruličky jsou náramná záležitost. Bankovky nesnáším. S těma někde vyrukovat je vždycky riziko. Je tu jistý vznešený pán, který mě svého času obral o značnou část hotovosti. Mám u něho dloužek, Bene. Večer ti ho ukážu a ty ho zinkasuj. Klidně. Nože, pánové, poroučím se. Sejdeme se v Marybone. Píte, bratře Katře. Prosím. Ne, ne, ne. Nejdřív biznis, potom zábava. To účtování s korunovační slavností je, bratře Špice, tak zapeklité, že to nikdy nikdo nerozmotá. Opravdu spousta položek. Jen ty odměny, co jsme našim lidem z nejrůznějších důvodů vyplatili, přesahují až 10x obvyklou taxu. Tady je část toho účtu, bratře. Všechno černé na bílém. Jedna dámská vlečka z bohatého brokátu... Ta už je prodaná, jak vidím. Ano, paní Diane Hopskokové. To je ve Tešnici. Ta za ní vybaví bodkami a střevíčky naše mladé, lehké dámy. Nikde nevidím položku šperky. Jsou až příliš známé, takže museli do ciziny. Najdete je zanesené pod položkou export z Deps. Ano, ano, ano. Pokud jde o tabatěrky, hodinky, končíře a tak dále, přišlo mi nejvhodnější zanést je pod vlastní rubriky. 27 kompletních dámských kapsářů s příslušným obsahem, včetně vše zapečetěno, spočítáno a zaneseno. No, brat, do toho se teď nemůžeme pouštět. Na to potřebujeme celý den. A kromě toho výčet veškerého stolního stříbra za uplynulé pololetí je v samostatné knize a tu mám v jiné kanceláři. Tak se tedy napijeme. Ach, bratře, bratře, ty naše dcerunky jsou ale vrtošivé káči. Povídám jim, dohlídnou pořádně na jejich poli a za pár dní bude kord zase náš. Ale jaký by to mělo smysl, bratře, když mu jejich lusy zase pomůže ven? Kdyby muži měli odpovídat za všechny pošetilosti a poklesky svých žen a dcer, pak by spolu přátelé nevydrželi v dobré míře ani dva dny. Je tu paní Diana Hopskoková a chce s vámi mluvit, pane. Přijmeme ji, bratře Katře. Ale ovšem, je to výborná zákaznice a skvělá společnice. Ženská, která má takový splávek a vyřídílku, to tady aspoň trochu oživí. Ať vstoupí. Račte, madam. Zdravím vás, pánové. Drahá paní Diano, služebníček. Už podle vašeho polibku člověk pozná, jak skvělý máte džin. V punktu alkoholu se bývala vždycky pinktlich. Ano, žádné ty ústní parfémy se tomu nevyrovnají. Však jsem svého času okusil zvůně těch tortíků. Že ano, paní Diane. Nalejte mi. Užívám teď pití stejně nezřízeně, jako jsem kdysi užívala lásky. Polovičatost nesnáším. Mládí jsem se jak hrdlička cukrovala, tra-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la, toho, kdo se chtěl milovat, milovala, tra-la-la-la-la, tra-la-la-la-la. Pěkně tiskně ty narety, dokud jsi mlád, v stáří už se jen se sklenkou budeš líbat, tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la. Ale k věci, pane Špicle, má tady v posledním čase něco černého, pláště, sametové štoly, šaty, všecko beru a plácnem si, dámy se teď tu zeschánějí po smutku. Však vědí, paní Diano, jak nás ždímají.
Co pak si můžeme dovolit dávat pánům, kteří pro nás nasazují život tak málo? Neskuli skoro nic? Inu, jsou těžké časy, proto ta šetrnost. Jistě znáte paní Módy Robesovou. Výjímaj z dnešek, neviděla jsem tu kozu už celé 3 měsíce. A to si prosím půjčila mé nejnoblejší šaty. Onehdy jste, madam, od nás měla překrásné zlaté hodinky za 7 zlatek. Když vemou do úvahy, že i my musíme vydělat. Takový pan Poberta si příště rozmyslí, jestli mu zlaté hodinky stojí za tu námahu. Ale pane Špicle, uznejte, že šlo o velice unikátní kousek, jaký se prodává s velikým rizikem. Ovšem ty černé štoly, pokud máte, na zimu je to půvabný doplněk a všichni gentlemani, kteří obcují s mými zákaznicemi, je obdivují. A to mě dámy vděčí za své živobytí. Jejich cenu neurčuje krása nebo mládí. Pánové platí podle ošacení. Od 0,5 koruny po 2 zlatky. A přesto mi ty holky utíkají bez placení, jako by nic. A pak tu máme ještě nehody. 11 mých skvělých zákaznic je teď v péči doktora. A teď vemte poplatky a další výdaje a uvidíte, že mám jen samá vydání a žádné příjmy. Je to riskantní podnikání, tuze riskantní. Pokud si dobře vzpomínám, neříkala jste něco o paní Módy Robesové? Jistě, pane. Před necelými 2 hodinami jsem z ní stáhla své šaty a nechala ji, jak se na holku patří, jen v negliže a s amantem. Zavolala si ho nahoru, když kolem projížděl v bričce do heren v Marybone. Už kvůli ní i kvůli sobě doufám, že přesvědčí pana kapitána, aby ji vyplatil. K dámám on bývá vždy tu ze velkorysí. Kapitána? Jakého kapitána? Je to váš dobrý známý, pane Špicle. Kapitán Kort. Zítra si, drahá paní Diano, budete moci určit cenu za všechno, co se vám bude hodit. Máme aspoň 500 černých sametových štol a všechny jsou vám k dispozici. Dovolíte, abych vám osobně věnoval tyhle nedbalky? A víte určitě, že to byl kapitán Kort? Asi si myslela, že jsem ho nepoznala, ale nikdo ho nezná líp než já. Však už jsem z něho nepřímo vytáhla spoustu peněz, protože své dámy on měl vždycky rád hezky vymoděné. Pan Cutter a já máme s kapitánem jisté pořízení, chápete? A ten dluh za paní Robesovou zaplatíme. Buďte bez obav, madam. Zachováme se jako čestní muži. Do vašich kšeftů mi nic není, takže ať se stane cokoliv, myju si ruce. Já se vždy řídila zásadou, že si přátelé mají pomáhat. Ale jestli dovolíte, jednu štolu bych si vzala už teď. Ono, co je doma, to se počítá. Žárlivost, vztek, láska, strach, všechno se to ve mně vaří. To soužení mě dočista udolalo. Jsem jako loď bouří zmítaná, již vlny divoce loncují, chybí kormidlo, kotva je urvaná, kam nemohá dopluji. A zatímco bezesné noci trávím, tak poli si beztrestně užívá s ním, však až se jí pomstím, najdu klid, to já dobře vím. Jet na krysy už mám přichystaný. Nic neriskuju. Řeknu, že se uchlastala džinem. Na to teď umírá taková spousta lidí, že mě nikdo nebude podezírat. Už je tady mrcha. Chci s vámi mluvit, Lucy. Už na vás čekám, drahá paní. Doufám, že omluvíte mé vzplanutí, když jsem posledně měla tu čest. Zoufalství mě tak zmohlo, že jsem ztratila pojem. Ani já, madam, nemám pro své chování jinou omluvu než své zoufalství. A popravdě řečeno, madam, trpím i kvůli vám. Ale slečno, Poli, dovolíte, abych vám na usmířenou nabídla sklenku likéru? Pokořal jsem jí vám migrénu. Jistě mě, madam, omluvíte? Ani ta nejvznešenější dáma Anglie, drahoušku, nenajde ve svém šifonérku nic lepšího. Vypadáte hrozně utrápená, zlatíčko. Bohužel, madam, zdraví mi nedovolí přijmout vaše pozvání. Kdyby mě, madam, posledně můj otec tak násilím neodvlekl, nebyla bych se s vámi rozloučila tak hrubým způsobem. Byla jsem ovšem poněkud vyprovokována a užila jsem snad některých výrazů, které se nepatří říkat. Kapitán, madam, se ke mně zachoval tak neomaleně, že si spíš zasloužím vaší lítosti než vaší zloby. Ale po jeho útěku je jistě všechno opět v nejlepším pořádku, že? Ach, Poli, Poli. Teď ze mě je klamaná manželka. A vás miluje, jako byste byla pouze jeho milenka? Zkrátce, madam, nemyslíte, že já mám to štěstí, abych si vysloužila vaši žárlivost?
Muž se vždy obává ženy, která ho příliš miluje. A tedy i mě čeká jen samota a opuštěnost. Pak jsme na tom drahoušku úplně stejně. Obě dvě jsme ho milovali přes míru. Málo která udělá štěstí v lásce, když jí to k vyznávání půjdi. Však i holuba vrání holubice chvíli vzrušuje, brzy však zlutí. Co pak zbývá té, která se zamiluje, když ho zmožňuje, má na nás pivku. Když ho nechceme, to nás pronásleduje, jen co jeho jsme, pošle nás k šípku. Láska žen i mužů je tak vrtošivá záležitost, že nikdy nemůže být stálá. A přesto mé srdce je výjimka, která potvrzuje pravidlo. Jak pak to, slečno Lucy, podle jeho chování posledně soudím, že vám mám co závidět, když mě otec vlekl pryč, neukázal kapitán ani zbla něžnosti. Ale snad už je takový a není toho schopen. Tak dost už té melancholie, drahá Poli. Zdá se, že obě potřebujeme trochu povzbudit. Dejte si říct a zavtejte si se mnou. Nemůžu se dívat na to, jak jste skleslá. Určitě vám to přijde k dohu. Jak jsem řekla, drahoušku, zbytečně se namáháte. Musíte mě omluvit. Na mou věru, Poli, vy se upejpáte jako panička ve společnosti. Přísahám, že se budu strašně zlobit, když mi dáte košer. Slečno, Poli, slečno, Lucy, pojďte rychle, už ho zaschytli, už ho zasvedou. Koho? No přece našeho kapitána. Mého Korda? Mého. Mého. Mého? Už si dejte pokoj, kapitáne. K dalšímu útěku vám ani peníze, ani láska nepomůžou, neboť jste bezodkladně povolán před soud. Ach, muži. Můj muži. Můj muži. Vy jste treperendy, teď není čas na manželské výstupy, nevidíte, že gentleman je v okovech? Ach, muži, muži, mé srdce prahlo tě spatřit, ale tenhle pohled mě drásá. Co pak se můj drahý manžílek nepodívá na svou Polinku? Proč pak ses neběžel schovat ke mně do bezpečí? Já bych tě nedala. Ach, podívej se mi do očí, na mě schlédni, ať má zas pro co žít. Mně srdce se v těle rozkočí. Prosím, obejmi mě, já tě musím políbit. Tvá Poli tě chce, Lucy tě nepustí. Což pak svou věrnou lásku nevidíš? Mé srdce krvácí, já se téměř vytrácím. Proč ty mě? Ty mě! Ty mě! Ty mě! Přehlížíš. Co vám mám povídat, dámy? Jak vidíte, celá ta záležitost se blíží ke konci. Takže neukřivdím ani jedné, ani druhé. Ale mělo by se to urovnat, kapitáne, aby se předešlo soudnímu sporu mezi oběma vdovami. Jak mám teď asi vyřešit tuhle tu věc? Každou ženu zřejmě nejvíc potěší muž umrlec. Pro jednoho je jedna choť víc než snese, když ale náhle má dvě, aby šel obě sice. Ať chci, co chci, provedu, pouze na to dojedu, zavděčit se oběma to nesvedu. Když se tak upnul k svému zoufalství, že to moje nevidí, ty, papa, budeš jistě soucitnější. Prosím tě, drahý papa, znič důkazy a zachraň ho u soudu. Tvá Poli tě prosí na kolenou. Smíř se s osudem, Poli, tvůj manžel dnes zemře. Takže jestli ještě nemáš náhradu, honem se hleď po nějakém jiném poohlednout. V tom je tvá útěcha, děvenko. Když je špicl neoblomný, vy otče budete mít dceru jistě více slitování. Snad nemůžete být ke mně tak krutý. Prosím vás, na koleno. Skordem je konec, Lucy. Nevíme nejlíp, co se patří, tak dost už toho kňourání a fňukání. My nahoře víme, jak chránit svůj klid, a v nebezpečí tam ty dole schodit. Však už blížil se čas, že spláchne to nás, a my dva v ten raz hnedle mohli jsme o krk přijít. Mohli jsme o krk přijít. Pane kapitáne, jsme připraveni odvést vás před soudní stolici. Už soud zasedá, je vznesen, ortel zlá hra začíná, však já jdu zvesela. Vždyť smrt je než dluh, co na nás čeká, je neodebitná.
je nás všech věřitel. Já loučím se dámy a snad vás těší, že blízká má smrt problém váš vyřeší. Tak s Bohem mé lásky, mé dámy adie, a mějte se fajn, je konec mordie. Pánové, jsem vám k službám. O, jak mě to na duši tíží, potupný můj konec se blíží. Když ti nezbývá žádná naděje a tvůj život visí na kahánku, jen to jediné už ti prospěje, do hrdla si nalít plnou sklenku. Když má muž umřít, tak musí se napít. Bez slzy v oku, bez něžných vzdechů, tady své lásky nechat má. Na jejich rty a ňa-ňa-ňa-ňa-ňa-ňa-dra já s láskou vzpomínám, ach proč umírám. Prý zákon musí ctít i všici, stejně chudáci, žebráci, šlechtici. Tak proč nelze i pánům občas říci, hajdy naši penici. Kapitáne, přišli za vámi nějací přátelé. Nechám vás tu o samotě. Strašně nás, kapitáne, mrzí, co vás potkalo. Ale na každého to jednou padne. Je nám to líto, kapitán. Je to smutný. Ano, pánové, čeká mě bezodkladná poprava. Překvapilo mě, že mě udal právě Jimmy Hrůza. To je jasný důkaz, pánové, že si člověk nevybere a že se našinci nedá věřit o nic víc než jiným lidem. Proč, pánové, dávejte na sebe pozor, neboť je již téměř jisté, že mě o pár měsíců přežijete. Ale prosím vás, splňte mou poslední prosbu. Ať se ti padouši Špicl a Katr dostanou na šibenici dřív než vy. Nic víc si nepřeju. O to se postaráme, kapitán. Spolehněte se. Slečna Polly a slečna Lucy, prosím, na slovíčko. Pánové, s Bohem. Bohem, kapitán. Bohem, kapitán. Ach, Korde! Drahá Lucy, drahá Polly. Všemu, co kdy mezi námi bylo, je konec. Toužíte-li se znovu vdát, vřele vám doporučuji odplout do západní Indie, kde máte skvělou šanci sehnat si každá po manželovi, anebo po dvou, po třech, podle ctěného gusta. Já ten pohled nesnesu. Kéž mě pověsí, ať mě popraví. Milý, já s tebou vyset, já chci taky, taky. Ach, nechte mne být, už mám všeho dost, teď nemám co pít a je pryč má srdnatost. Co z lásky mi dáš? Pryč je má srdnatost. Z lásky mi dáš, Bohem ať je, ať je. Co z lásky mi dáš, Bohem ať je, ať je. Teď zvoní zvonec a můj konec už tady je. Přišly další čtyři ženy, kapitáne. Každá s dítětem. Jakže? Další čtyři manželky? To je trochu moc. Haló! Zavolej Byřice! Že už jsem připraven. Ale vážený příteli, doufám, že nehodláte Korda skutečně popravit. No zajisté, ano, pane. Aby hra byla dokonalá, je třeba zlo potrestat a dobro, kdyby nějaké bylo, odměnit. Kord bude viset. A pokud jde o ostatní postavy té drámy, ty, jak divák jistě pochopil, se dočkají buď šibenice, nebo deportace. Ale příteli, to je pak čiročirá tragédie, takovou katastrofou to nemůžeme skončit. Opera potřebuje happy end, vyhovuje to londýnskému vkusu. Vaše námitka je, pane, velmi správná a lze jí snadno vyhovět. No prosím.
neboť přiznejme si, v tomhle žánru se snese každý nesmysl. To je pravda. Ale všimněte si, pane, té zajímavé zhody mezi moresy vysokých a nízkých vrstev. Často lze těžko rozhodnout, zda, co se týče těch modních neřestí, páni od dvora nenapodobují pány lupiče, či zda páni lupiči si nehrají na pány od dvora. Takže jak tu hru skončíme? Dáme Kordovi milost. A kdo se o to postará? No kdo jiný než londýnští občané. A totiž londýnská chátra. Hej, vy tam všichni, běžte, utíkejte a volejte o milost, aby se vězeň mohl triumfálně vrátit ke svým manželkám. Do toho! Milost Kordovi! Ať je kapitán Kord! Ať je kapitán Kord! Jako v tureckém haremu tady stojím, ženy nalevo, napravo, já vám nepovím. Jestli černá či blonďata víc mě vábí, tak jen očima ohlížím jejich vnady. Každá je jinak půvabná, všechny mě něčím jiným vzrušují. Pak však zbyde jen jedna a já pouze s ní se pomiluji. I ty, když máš trápení, zanech zoufání, vzchop se, protože jestli dneska je zlé, může zítra být dobře. I ty, když máš trápení, zanech zoufání, vzchop se, protože jestli dneska je zlé, může zítra být dobře. Stanice Vltava uvedla žebráckou operu Johna Gaye, parodický příběh lásky dvou žen ke slavnému lupiči, v inscenaci z roku 1984. Osoby a obsazení. Žebrák Josef Kemmer, herec Josef Velda, Špicl Rudolf Hrušínský, Špiclová Jaroslava Adamová, Poli Daniela Kolářová, Katr Ilja Prachař, Luci Jorga Kotrbová, Kort František Němec, Čmajzl Václav Postránecký, Harry Met, Petr Čepek, Dajana Hobskoková, Luba Skořepová, Berta Nenechavá, Carmen Majerová. Dále účinkovali Jana Andresíková, Jana Drbohlavová, Eva Jiroušková, Bohumila Dulejšová, Ljuba Krbová, Blanka Lormanová, Jaroslav Cmíral, Oto Lackovič, Michal Pavlata a Jiří Knot. Překlad Jiří Josek, stereoscénář Jitka Borkovcová a Josef Červinka. Dramaturgem byl Josef Hlavnička, Gayovu žebráckou operu v roce 1984 natočil režisér Josef Červinka a právě jste ji doposlouchali na stanici Vltava.